A já tady mám naši figurantku a já bych chtěl vidět váš vztah, vlastně zákazník versus vy jako kadeřnice. Jak spolu komunikujete a jestli to je třeba správně nebo špatně, ale jak jsem vás teď slyšel, tak věřím v to, že to bude všechno v pořádku. Pojďme se společně podívat na to, jak paní Mirka pracuje se zákazníky. Tak, jakou máte představu? Představa by byla zachovat délku těch vlasů, protože rostly dlouho, ale určitě bych to chtělo dát jim nějaký tvar a ozdravit je, protože jsem strašně dlouho nikde nebyla. A jinak dám určitě na vaše rady a doporučení. Tak, já bych řekla, že dlouhé vlasy vám sluší, navíc jsou jako kvalitní, chtějí samozřejmě péči, že to hodně dlouho, co jste se stříhala naposledy. Rok. Tak, určitě s čím pracovat, tak těch 5 cm bych zastřihla z té základní délky. Jak si upravujete vlasy doma sama? Já mám dvě malé děti, takže já jsem ráda, když si jednou za 4 dny vlasy umeju, nechám je uschnout. Poručila určitě vyfénovat, vysušit pokožku, aspoň ty délky klidně nechat vlhký, ale tu pokožku vysušit, protože potom na té pokožce se vytváří kvasinky a různé neplechy, které tam nedělají dobrotu, aby byla zdravá pokožka, musí být. Yes. Budou zdravé vlasy, když bude zdravá pokožka. Já bych doporučila nějaký jenom přeliv, oživit ty vlasy v barvě vaší přirozený, abyste nemusela právě řešit odrosty každý měsíc. Zajít si opravdu třeba jednou za 3 měsíce na ten přeliv. Mm-hmm. Neutrální odstín bych dala. Co je potřeba pro to udělat ze začátku a čemu byste se třeba vyvarovala? Tak opravdu to chce, člověk musí být silná osobnost, si myslím. Mít na tu energii, počítat s tím, že ta práce není vůbec jednoduchá. Jak fyzicky, tak psychicky. Ale musí ho to bavit, jinak to nejde a musí do toho opravdu jít. I s pokorou samozřejmě, ale s tou energií, kterou bude rozdávat lidem, pozitivní energii. Když jsme pomalu zabrousili k tomu přístupu a v práci, jak vnímáte a jak děláte sociální sítě a váš marketing? No, zatím nebyl moc prostor na tohle. Měla jsem starý telefon a s nedobrým foťákem a teď jsem se chystala, že tohle období mi i přinese nápor těch klientek s velkými odrosty a tudíž mám nový telefon a budu fotit více svoji práce a věnovat se stránkám. Protože my jsme měli malinko problém vás najít na sociálních sítích a i vlastně na Google, kdy jsme si zadávali adresu. Takže tohle by bylo potřeba určitě, protože teď vás uvidí velké množství lidí a případně nových klientů, takže určitě tohle vylepšit. Lidi dneska fungují na sociálních sítích a když se o někom zmíníte, tak i třeba vlastně vaše kamarádka, vaše zákaznice, když se zmíní svým kamarádkám, tak první, co udělají, mi věřte, že půjdou na sociální sítě a podívají se na to, jak vy pracujete. A když tam nic nenajdou a ještě nebudou vůbec vědět, kde jste, tak sem nepřijdou. Jsou salony, které fotí ty práce, ale je tam spoustu věcí kolem toho, nepořádek, a to není hezké. Vy to tady máte všechno takové čisté, takže by bylo potřeba i ta prezentace vaše, aby byla taková jako čistá a dámská. Děkuju za radu. Salon paní Mirky na mě působí velice příjemným dojmem. Salon je čistý, uklizený, opravdu všechno má krásně srovnané, přehledné, není tam žádný nepořádek, nejsou tam žádné zbytečnosti. Wow, hurá, tady to vypadá, že by to mohlo být. Nevýhodou mého kadeřnictví je to, že to je v rodinném domě a je to malinké kadeřnictví. Po dobu koronaviru jsem nejezdila po lidech. Takže na mém cenníku bych ráda upravila ceny. Myslím si, že mám hodně nízké ceny. Některým zákaznicím se možná zdají vysoké, ale já si to nemyslím. Oh,
dílo.